Faul Matyáše Wagnera mimo vápno. Jasná červená, protože rozhodčí na hřišti Pavel Orel nejprve dal žlutou kartu a až po zhlédnutí videa to změnil na červenou. A teď jsem viděl na sociálních sítích, že se objevily názory, že to nebyla jasná golovka, že ten balon mířil někam k rohovému praporku. Tak co, je tohle na červenou jasně? Z mého pohledu třeba ano, no. Tam no. Jak už jde golman mimo 16, tak a trfí nějakého protihráče, tak už si koleduje to nejhorší. Jo. Tady kdyby nevybíhal, tak samozřejmě on jde sám, má dva obranci, kteří ho jakoby stíhají, ale už je v té golovce, v té tutovce. To, že musel jít nakonec tam zvaně tak k tomu rohu, tak to je proto, že on vyběhnul. Jasně. Ale nejde o to, že to je Brno teď, jo, protože samozřejmě lidi řekne, že jsou neobjektivní. Kamarád? Ale přátelé, tohle je červená karta, i kdyby to ten hladík jako doběhl a ač je to teda velký úhel, tak furt kopeš na prázdnou branku. A furt je to podle mě teda příležitost snad, ne? No, jasně. V pravidlech je, že když zmaříš příležitost, kor golman před vápnem, tak je jasná červená. Tady ale se mně zase líbilo to, že hlavní rozhodčí po zápase přišel a všechno nám řekl. Těch sporných momentů tam bylo víc, jo? Ale přišel, vzal ty trenky, když to řeknu, prostě po té sprše, oblíkl se, jo, protože musel být taky jako z toho zvláštní pocity, že ten zápas, když hodně vstupuješ s varem, tak taky to nebylo pro něho jakoby lehký. A přišel a řekl konkrétně ke každé situaci, jak to bylo. A takhle bych si to přál jako fanda fotbalu, aby to takhle bylo. Další pochvala pro rozhodčího. My k těm dalším momentům se ještě dostaneme, ale já zůstanu u vyloučení Matyáše Wagnera. Protože on se rozplakal. Mě toho bylo hrozně líto. On se normálně rozplakal a já mu rozumím, protože já pláču jako dojetím často u filmů. Jo? Nedávno jsem viděl Dům u jezera, Sandra Bullock a Keanu Reeves. Normálně jsem brečel. Jako, jo? Takže jako může chlap brečet? I? Jo, já bych řekla, že jo. Já bych řekla, že je to i něco, co ženy možná můžou i ocenit, že projeví své emoce a že jsou taky zranitelný. A... Je to sexy, i dá se říct. Jo, mě osobně chlap, který si pobrečí bližší než nějaký, který ho dělá. A co, a je sexy chlap s nadváhou? To už za stolik ne, ale... Tak ty žádnou nadváhu nemáš, jo, takže ty seš, splňuješ ty požadavky. To potřeboval slyšet teďka. Ne, ale tam je srdce, počkej, já to do toho musím vstoupit. To je srdce, jak se měl, když prostě ví, že jsi udělal asi teda chybu, myslím si, že to ví, jo, že... A zase ho to třeba někam posune, dolů a brečí, na to dá pozor, to je taková srdce, ten fotbal tak máš rád, chlapče, že tohle, já jsem to vlastně neviděl ještě v českém fotbale, že by někdo po červené kartě brečel, jako. Jako takhle, já to musí být neskutečný srdce, ten klub. No. A nezastávám úplně názor, že to uplakánek jako je sexy, to si teda nemyslím, ale v tomhle tom případě si myslím, že to je na místě a je to hezký. Víš, že tam to srdce má a že ho to hrozně mrzelo, že věděl, že tím vlastně do té doby Slávy byla jasně lepší a tady se to lámalo a prostě věděl, že to zkazil tomu. No ale náhodou i ten Kovář tam měl skvělý vypichy, já jsem koukala. Vypichy, jo? No, jeden tam měl. Krásnou fotografii. Zákroky, ale krásně. A taky se tomu dá říct. Dá se to říct vypíchnout. Krásně to vypíchnul a má určitě hezkou fotku na Instagram. Hele. To je taky hezký, jako... Tak on je mladej, že jo, on je mladej. Jak ten Přema už je tam v té roli toho mentora, pomocníka pro ty kluky a to jsou všechno, jakoby... hodně sympatické věci. A já jsem aj rád, že ten Přema tam naskočil a ať si z toho děláme srandu. Takový to, jak jdeš v tom autobuse a hele, Koli, myslíš, že budeš dobrý na ten Arsenal? Vlastně Arsenal může chytat Wagner. No a to se chci zeptat, když by chytal Wagner, jestli ho to poznamená psychicky, tohleto? Já bych řekl, že spíš asi ne. Já si myslím, že pořád je to mladý kluk, že ví, že třeba jako viděli jsme, že tam byl pozdě, tak na můj vkus šel i zbytečně možná dost vysoko. Jako no. To bylo skoro v půlce půlky, jako sice samozřejmě tam slavistický obránci tam jako udělali stopeři chybu, že i přesto, že si to hráč hlavičkoval, jako běžel, ale pořád to bylo skoro v půlce půlky a ty kluci by ho doběhli tam jako na tom hřišti, tam ten balon skákal, takže by ho ještě doběhli ty obránci. Aby jsme udělali dobrou práci s Kristýnou, prostě ty tři takže, ale zase, takže, když ho vypíchnul, tak jsme ho mohli jako, Vagi to hasil, udělal faul, byl za to potrestaný. To se stává ve fotbale, takhle to prostě ve fotbale chodí. Brno toho mohlo využít, nevyužilo nakonec. Ale taky možná díky špatnému terénu, právě tu golovou šanci, co tam měl ten hráč Brna, normálně by na normálním terénu by to byl gol. Matyáš Wagner nebude chytat derby, to je jasné. Uvidíme, jak to bude na Arsenálu, uvidíme, jak to bude s Ondřejem Kolářem, kde to trenéři nechávají vyloženě na něm. Bál by se s Mario výkonu Ondřeje Koláře ve smyslu, že on by mohl mít obavy, protože má masku, ale teď jako jakýkoliv vzdušný souboj může být hodně tvrdý a potom zranění, které bylo hodně nepříjemné, hodně vážné, že prostě do toho
nebude třeba chodit úplně na 100%. Já si myslím, že když už se rozhodne, že do toho půjde, tak už to tím zvítězil v úzovkách ze svého pohledu psychologického. Tak teď má novou image, vypadá jako Petrček skřížený s Batmanem, tak ten by se toho neměl bát. No, ale bude to nepříjemný, jako vem si, že se mu to stalo při výběhu a to se ti podvědomě, aspoň teda mě si teďka jako lidsky do toho vstupu, že při výběhu se mu stalo, že dostal ten nárost a musí tě to poznamenat, přece tohle úplně jen tak nehodíš tenhle kriminální zákrok za hlavu. Určitě, to znamená, ne? Souhlasím s tebou, že při každém rohu a teďka, když bys byl ten anglický tým, tak co budeš dělat? Tak do něho budeš chodit, že jo? Neříkám takhle, ale jako tělo tam dáš při rohu, půjdeš do něho, abys mu to trošku znepříjemnil, takže je to o jeho pocitech. No. I při střelách, rozumíš, někdo půjde na tebe na jednoho a mu ty, jako, víš co, můžeš mít takovou tu hlavu. Já, že to neovlivníš, to je instinkt. To je vlastně instinktivně, ale musí být, já si myslím, že by měl být fakt jako, a nikdo kolikrát není na 100%, jako jo, i hráči mají nějaký, bolí tě něco, tato, ale aspoň na nějakých 90 by měl být, tedy, jestli chci jít. Ale zase je pravda, že do branky vlezou úplně jiní lidi. To si pojďme vyhodnotit, přátelé, do branky lezou jiní lidé. Tak to prostě je, stejní, ale levý křídla taky jsou jiní, se říká. A myslím si, že to je lehce pravda. Já tam očekávám od něho právě, že to rozhodnutí si nechá na sobě a podle toho pocitově už bude vědět. Takže jak ty říkáš, že si má tady tyhle myšlenky ještě v tuto chvíli, tak třeba bude frajer a řekne, ne, necítím se ještě. Ale stejně časem se někdy začne cítit zase OK, v pohodě a půjde do toho. Teď ale jestli si můžu zatipovat, já si myslím, že do toho půjde. Já si taky myslím, že podle toho, co říkal Jindřich Trpišovský v tom rozhovoru po, takže se na to těší, že jsou čtyři dny a že každý den se to zlepšuje a že má obrovskou chuť hrát. Tak. Zároveň taky říkal, že mu je někdy dost špatně a na tréninku musí skončit. No, já nemám žádný bližší informace, jenom to, co říkal včera Jindřich Trpišovský, a je to o rozhodnutí o hráči. Vždycky, když jsi zraněný a vždycky se tě trenér přijde zeptat, jak se cítíš, nebo jak tak většinou ten hráč se rozhodne, nestane se, že se rozhodne trenér. Jo, když řekneš trenérovi, hele, necítím se, nejsem dobrý, tak prostě nehraješ. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.